Tú ya combatí. Proč já tady sedím a čekám na autobus? Britko! To první. Jako já, jako... Co jste myslel? Britko! Co jste myslel? Já nerozumím vaší řeči. Umíš cigánsky, more? Amu. Na more. A jako... To je nějaký problém, že víš co? No, to jsi to vypl, pičo. Ne, jsem to dal nahlas. Jo. Aha, jo. Prosím. No, co? Tak mluví, čau, se. Čau. Buzerát jeden. Asíba! Čo je ten autobus, kurvený? A co, mamo? Lásko, prosím tě, běž domů za tatou. Nemám ty dále. Vypni to už, mrdko. Ne, dělej stavím. Dělej. Vypni to už, mrdko. Mrdko, vypni to. Nechaj. Proč? Já taky půjdu se na to vypnout.